ten pocit, že nežiju naplněný život, může souviset s představou o tom, kým jsem, anebo kým nejsem, anebo s představou, kým bych měla být, abych se cítila v pořádku. Ve skutečnosti to, co nás limituje, je naše představa o sobě samých. Pokud si myslíme, že jsme pouze osobností a příběhem, pak je tato představa velmi limitující a omezená a příliš se jako nevyvíjí, není pružná. Jo? To znamená, pokud máme představu, že jsme nějakou osobností pouze s nějakými vlastnostmi a příběhem, který jsme si prožili, tak neustále jenom vytváříme nějakou domnělou myšlenkovou formu, se kterou se identifikujeme, která je nedokonalá. A naše mysl má tendenci směřovat k dokonalosti. To znamená, zase se nám tam nabízí představa, měla bych být někým jiným a když v budoucnosti budu někým jiným, budu lepší třeba, nebo se změním, zapracuju na sobě, tak potom teprve se můžu cítit dobře. A teprve v budoucnosti budu naplněná. Když si uvědomím, že osobnost je představa, nějaká myšlenková forma, tak kdo si tuto představu uvědomuje, je moje vědomí nebo bytí, esenciální zdroj, kde je ta skutečnost, jo, kde je vlastně zakotvený veškerý zdroj těchto představ a myšlenek. To znamená, ano, i toto je součástí mého vědomí, anebo já jsem součástí tohoto zdroje, obojí platí. A jestliže tento zdroj jsem schopná si v sobě uvědomovat, odtud pramení pocit naplnění. A samozřejmě i příběh, který se odvíjí v mysli, je součástí, nedílnou součástí. A jestliže si dovolíme vlastně žít život, který je více naplňující, který pramení z uvědomování si tohoto zdroje, pak je náš projev čím dál víc originální a čím dál víc autentický. A to samozřejmě může vyvolávat v našem okolí různé reakce. Nepřijetí, odmítnutí, kritiku, ztrátu blízkých lidí. I to je součástí vlastně příběhu té naší osobnosti a toho našeho života. V podstatě tyto ztráty nás neustále očišťují od pocitu lpění na blízkých lidech, od pocitu připoutanosti, od pocitu chtění nějakým způsobem vlastně vytvářet o sobě nějaký obraz a dojem. Takže dá se říct, že všechno se děje v náš prospěch. A o těchto a podobných tématech, o žití svého potenciálu, o tom dovolit si ukázat se ve své plnosti, taková, jaká jsem, ve své originalitě, si budeme povídat na webináři, který bude zdarma příští středu 26. února. A já se na vás budu těšit.